Krásný dobrý den vám přeji při sledování dalšího pořadu Svět motorů speciál. Dnes budeme kroužit pouze doleva. Vydáme se do království levých zatáček. V Praze na Markétě se jede v sobotu večer čtvrtý závod letošního mistrovství světa jednotlivců na krátké ploché dráze. Právě k tomuto podniku tady máme dva hosty ve studiu. Tím prvním je Pavel Ondrašík, sportovní ředitel Grand Prix České republiky. Pavle, přeji krásný den. Krásný den. A tím druhým je závodník pražského Olympu Matěj Kůz, který v tomto závodě bude zastávat pozici náhradníka. Matěj, i vám přeji krásný den. Dobrý den. Pavle, já bych začal u vás. V posledním týdnu je takové hodně proměnlivé počasí. Jak ho sledujete a jaký by měl být vývoj na ten sobotní večer? Tak já osobně to počasí sleduju vždycky tak 3-4 dny před závodem, protože přece jenom ty předpovědi se trochu různí a teď už to vypadá, že poslední předpověď, že by mělo pršet v pátek v noci, nejpozději v sobotu ráno, takže sobotu odpoledne už by mělo krásný počasí, ideální na závody nějakých 25 stupňů, ani moc horko, ani moc zima, takže doufám, že nám to vyjde a trochu to tady zaťukám, abych to nezakřiknul. Podobné počasí bylo i v loňském roce, krátce před závodem pršelo. Při závodě bylo úplně krásné počasí a velký liák se strhl až po skončení tohoto závodu. Máte na to podobný recept třeba i pro letošní rok, že byste si něco takového objednali? No, to asi nemáme, ale loni to bylo hrozný štěstí, protože ta předpověď říkala, že každou minutou vlastně začne pršet a z té minuty se nakonec staly 2,5 hodiny. Takže určitě nám to štěstí trochu přálo a doufám, že nebudeme mít takovýhle nervy kvůli počasí, ale že budeme mít nervy spíš z toho závodění a co se bude dít na té dráze. Váš stadion je skvěle odvodnitelný, takže to počasí by závod nemělo ovlivnit. Co vlastně vás jako organizační tým čeká teď od středy do toho sobotního závodu? Co tam bude probíhat? My už od včerejška tam máme vlastně tým, který přijíždí od promotéra, který začíná tam vlastně stavět pódy a různý televizní studia a takovéhle věci, takže tam už je to v plném provozu. Co se týče nás jako organizačního, tak už jenom všechno zajistit, že je všechno na správných místech, všechny obálky jsou tam, kde mají být, všechno je rozeslané a teď už vlastně budeme čekat jenom až na pátek, kdy už takový bude vlastně vrcholit ty celý přípravy k tomuhletomu závodu. Na sociálních sítích se objevují zprávy, že je velký divácký zájem o letošní Grand Prix. Je velký i v porovnání s minulými roky. Jakou diváckou návštěvu očekáváte? Tak je to pravda, je enormní zájem v letošním roce a vlastně už dneska můžu říct, že máme vyprodaný všechny stupenky k sezení, už budou jenom stupenky k stání, i přesto, že jsme vlastně o víkendu ještě přistavili novou mobilní tribunu, která tam třeba v loni nebyla, která vlastně po spuštění prodeje byla asi za půl dne vyprodaná, takže poslední lístky jsou jenom k stání, takže určitě z toho máme velkou radost, protože takhle jsme to nikdy neměli. Je to i tou světovou konkurencí, která je teď v poslední době hodně vyrovnaná, protože ty první závody letošního šampionátu byly opravdu pěkné. Tak samozřejmě konkurencí to je, ty závody letos mají nový dynamický náboj a myslím si, že spíš je to tím, že ta popularita té ploché dráhy jde opět nahoru, nejenom u nás, ale i ve světě. Vlastně ty fanoušci se na ty závody Grand Prix nebo mistrovství světa těšejí a Praha je unikátní sama o sobě, jenom sem přijet, vlastně ten prodloužený víkend tady strávit pro spoustu těch lidí vlastně velkým lákadlem. Poslední Grand Prix, která se jela v Lotyšsku, vyhráli tři Poláci, nebo respektive tři Poláci byli na stupních vítězů. Jaký očekáváte zájem polských fanoušků a předpokládáte, že by něco podobného mohlo být i v Praze? Tak já úplně nejsem příznivcem polské ploché dráhy, ale tak bych si přál, aby to vyhrál někdo jiný, i když nemám proti těm závodníkům vůbec nic. Určitě ten zájem z Polska je a je to právě docela možný, že díky tomu se ten stadion takhle rychle vyprodal, že prostě ty polští fanoušci se vlastně přijedou za těma třema dobrýma závodníkama, který v letošní roce opravdu jedou pěkně. Na pozicích náhradníků bude Matěj Kůz a Josef Franz. Do závodu by měl nastoupit Václav Milík, který začal závodit po zranění, když jsem se díval na jeho výsledky včera ve švédské lize. Tím bychom měli říct, že vlastně Václav Milík je na cestě ze Švédska doslaného na extraligu, proto tady není s námi ve studiu. Jak vidíte jeho šance?
Tak Vašek vlastně měl velmi dobrý vstup do sezóny a má hroznou chuť vlastně vyhrávat. Stejně třeba jako Matěj a Pepa, vlastně tyhle ty tři závodníci jsou letos hodně nabuzený a mně se to líbí, že prostě do toho jdou a chtějí závodit a chtějí vyhrávat. Takže letos třeba udělení divoký karty bylo strašně těžký, protože jak Pepa, tak Matěj vlastně jedou skoro stejně dobře jako Vašek milý. Když jsme se zmínili o Matěji Kusovi, který bude na pozici náhradníka v pražské Grand Prix, my bychom měli říct, že Matěj Kus má za sebou teď nedávno jeden velký úspěch. Postup do dalších kvalifikačních bojů o seriál Grand Prix na příští rok. Ten úspěch je z pondělka z Abensbergu. Matěj, jak vzpomínáte na ten závod, ve kterém jste se udržel ve hře o Grand Prix na příští rok? Tak samozřejmě pro mě tohle to bylo hodně prioritní. Měl jsem před sezónou určitý plány, co bych chtěl a nechtěl, a potom, jak jsem si zlomil nohu, tak už jsem vesměs zachraňoval, co se dá. Tohle to bylo pro mě jako i prioritní mezník toho postoupit do toho dalšího kola, což se podařilo. Opravdu, já jsem ty závody nemohl víc komplikovat, než se zakomplikovaný byly. Po tom špatném startu toho závodu jsem pak honil bodovou ztrátu a pak se mi podařilo nastoupit do rozjezdu o poslední postupové místo a podařilo se mi vyhrát vlastně ten rozjezd proti Smolinskému, kterým ho jsem předjel až na pásce asi tak o 10 cm a bylo to hodně emotivní a potom všem, co za sebou mám od začátku sezóny, ať to byly starosti kolem zranění nebo nějaký jiný, tak to bylo po dlouhé době závod, když jsem měl domů a jsme měli trošku slzy v očích z toho, jak nás to dojalo. Smolinsky dokázal i v seriálu Grand Prix zajet velice pěkné výsledky. Těší vás o to víc, že máte skalp právě takového jezdce. Připomeňme, že v tom rozjezdu byl také německý mladíček Rys. Jednak tam jde o skalp třeba v tom rozjezdu. Pro mě větší váhu než ten skalp toho Smolinského mělo to, že jsem se nesesypal prostě po dvou zkažených jízdách. Dokázal jsem se zvednout zpátky a s Mechánem a s klukama, co jsem tam měl, tak jsme se prostě z toho nesedli na zadek, zvedli jsme se, sebral jsem se na poslední tři jízdy psychicky, protože očividně první dvě jízdy mě nefungovala hlava. Podařilo se to odvrátit a ještě vyhrát ten rozjezd za takových podmínek na takové dráze po takovém zranění. Takže tyhle ty závody se nejdou na vítězství, jdou se na postup a to pro mě byla priorita. V sobotu jsem nastoupil v otevřeném závodu ve slovenském kršku, kde mi ještě nabízeli jet dodatkový závod semifinále, nějaký extra prize money, ale odstoupil jsem z toho, protože jsem si odjel ten svůj závod 5 jízd a priorita byla pro mě to pondělí Abensberg a jsem rád, že jsem se držel mých priorit. Vy jste zmínil, že jste měl zranění. K tomu zranění došlo při tréninku v polském Gnězně. Vlastně po tom zranění byla dlouhá pauza. Na motocykl jste se vrátil nedávno. Co to bylo za zranění? Bylo to hodně komplikované? Ze začátku to ani nevypadalo, že by to mělo být hodně komplikované zranění, ale nakonec jsem musel na operaci. Dlouho jsme se nemohli rozhodnout, jestli ta operace má být nebo nemá být. Nakonec teda jsem na ní jít musel a zpevnili mi to tam šroubem pan mužiček Mladý Boleslavy. A pak hlavně teďka ještě mám v tom kotníku doteď zánět jakoby šlach, který mi tam přetrvává, takže ten jakoby léčím zatím, ale to je vesměs taková léčení konzervou, takže noha není stoprocentní, ještě dlouho bude trvat, než stoprocentní bude, ještě se pořádně nemůžu ani rozběhnout, ale je dostatečně dobrá na to, abych závodil a to je pro mě prioritní a ještě musím na další operaci po sezóně, každopádně jsem ji chtěl odložit, co nejdál to půjde, abych tuhle tu sezónu dojel. Noha tedy není v úplně stoprocentním stavu, co hlava. Je zatěžována tím zraněním? Jsem na tom, až mě překvapivě, jsem na tom hodně mentálně dobře. Co si myslím, že jsem ukázal v tom Abensbergu i v tom závodě ve Slovinsku. Všechno špatné pro něco dobrý a myslím si, že to, co se stalo poslední dobou, mě hodně posílilo. Vy už jste pražskou Grand Prix absolvoval nejen z pozice náhradníka, ale z pozice jezdce na startovním čísle 16. Co to znamená pro českého borce? Co to pro mě znamená teď, nebo co to pro mě znamenalo předtím? Já si myslím, v době, kdy jsem ty divoký karty měl, mě vůbec nedocházelo, co jedu a za jakých to jedu podmínek. Každopádně teď bych k tomu přistupoval určitě jinak. Jsem
doby, kdy jsem to jel, to nějaký 6 let zpátky naposled, takže jsem určitě víc mentálně vyspělej, takže teď na to koukám jinak, než jsem na to koukal předtím. Každopádně nastupujete před domácím publikem v největším závodě na světě, takže mě tohle to vždycky hnalo dopředu, ať je to Tomíčku memoriál, který jedu na domácí půdě a vždycky každý rok se mi tam z pravidla zadaří, nechci to zakřiknout na letošek, ale jakmile jdu před domácím publikem, před hodně lidma, tak mě to vždycky dokáže namotivovat, takže dokážu si představit, že Vašek k tomu přistupuje podobně. V letošním seriálu Grand Prix se český jezdec může svést pouze na divokou kartu, ale pro příští rok jsou ve hře dva závodníci ještě v boji o postup. Matěj Kůz, Václav Milík. Pavle, jak vy vidíte jejich šance? Já doufám, že se jim to povede dostat se do challenge. Oba budou absolvovat semifinálový závod v italském Terenzánu příští sobotu, takže doufám, že pokud možno oba se tam postoupí do toho challenge, a v tom challenge už je to o jednom závodě, tam může vyhrát i favorit a favorit může být poslední, takže tam už je to opravdu velká loterie, ale českého zástupce v Grand Prix jsme dlouho neměli a potřebovali jsme ho tam. Václav Milík, kterého jsme teď viděli v prostřihu, bude startovat také po delším zranění. Je už 100% fit. Věříte tomu, že by mohl třeba do semifinále? Tak my bychom byli rádi, kdyby zajel dobrý výsledek. Nemusí jít do semifinále, pokud vyhraje třeba dvě rozjížďky. Myslím si, že to těm divákům, potom to diváky začne hrozně bavit. Semifinále určitě jeho cíl je. Pro nás by to bylo hezký, kdyby zase po těch 7-6 letech se někdo do toho semifinále dostal. Takže určitě si to přejeme a věřme to, že už je natolik, jak říkal tady Matěj, vyspělejší, než byl před třeba 3 rokama nebo loni, že se na to bude koncentrovat a přistoupí k tomu opravdu svědomitě a opravdu bude chtít závodit. V pátečním tréninku před Grand Prix uvidíme na dráze 3 české jezdce, krom zmiňovaného Václava Milíka a našeho hosta Matěje Kůse i Josefa France. Matěji, vy určitě sledujete, jaká je dráha. Mohla by vám sednout? Myslíte na pražské markétě? Ano. Vzhledem k mému zranění, já jsem na pražské markétě měl zatím letos jenom jeden trénink. Jinak jsem trénoval v Itálii a v Polsku a zatím jsem měl šanci se na tu dráhu dostat. Takže já tu dráhu znám jako svý boty a vesměs jezdím na ní 10 let, takže ta dráha je víceméně pořád stejná, pokud nezaprší. Opravdu je to dráha, která se dá korigovat hlavně vodou, takže v té dráze nebývá až takový rozdíl. Jenom záleží na tom počasí, jestli to sluníčko svítí nebo ne, a podle toho se to dá určitě korigovat vodou. Nemyslím si, že by nebyla dobře připravená na markétě, vždycky dobře připravená dráha, že se na ní dá dobře závodit bezpečně, ale každopádně já bych rád, aby v pátek večer sprchlo a celou noc pršelo, protože to jsou pak na markétě nejlepší závody. My uvidíme, jaké bude počasí, samozřejmě, jaké bude počasí na markétě, budete moci vidět i vy, milí televizní diváci. My jsme si v souvislosti s pražskou Grand Prix pro vás připravili jednu diváckou soutěž. Ta divácká soutěž má jednoduchou otázku. Napište nám, kdo vyhrál první Grand Prix v Praze na markétě. Bylo to v roce 1997. Takže zkuste nám napsat na adresu svetmotoru@cz správnou odpověď na otázku, kdo vyhrál v roce 1997 první Grand Prix v Praze na markétě. No a vítěz dostane hodnotné ceny, které jsem do studia přinesl Pavel Ondrašík. Připravili jsme pro prvních 5 správných odpovědí tady pro každého 2 lísky na sobotní závod. Myslím si, že motorističtí fanoušci u nás si zaslouží nepropásnout tento závod, je jedinečný a že tady to někomu udělá radost. Pánové, na závěr toho našeho povídání bych chtěl znát od každého z vás osobní tip na vítěze. Já bych to přál Gregovi Hancockovi, aby se dostal zpátky do popředí, takže Greg Hancock můj favorit. Matěj Kůz má také svého favorita. Já bych to hrozně přál Martinovi Vaculíkovi, ale myslím si, že velký šance na tom vyhrát má Jason Doyle. Takže to byly tipy našich dvou dnešních hostů, Pavla Ondrašíka a Matěje Kůse. Pánové, děkuji za návštěvu ve studiu. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Děkuji. Naschledanou.
A než se rozloučím s vámi, milí televizní diváci, ještě bych vám chtěl připomenout jednu soutěž. Ta se týká dalšího závodu Mezinárodního mistrovství republiky automobilových soutěží, a to Hustopečské rally. Vy nám můžete posílat své fotovzpomínky opět na zmíněnou adresu svietmotoru@cztelevize.cz. Posílejte nám své vzpomínky a ti nejlepší budou oceněni. Ve hře je zajímavá cena a jsou to dvě vstupenky pro VIP hosty s noclehem v hotelu Galant v Mikulově ze 16. na 17. června. Dále výherce obdrží dvě vstupenky na svezení v závodním voze a jednu vstupenku na prohlídku dispečinku rally. Takže pokud máte zájem o motoristický sport, soutěžte s námi. Zatím pro tuto chvíli nashledanou. Fandíte motorismu a byli jste někdy účastníky rally Hustopeče? Pošlete nám svoji vzpomínku formou fotografie, tištěné či elektronické, nebo videa do neděle 11.6.2017, buď e-mailem, nebo na naši korespondenční adresu. Nejzajímavější vzpomínku vybereme a odměníme VIP vstupem, včetně dalšího servisu Pro 2 na letošní rally Hustopeče a pozváním na natáčení světa motorů do České televize po skončení letošní rally Hustopeče. Více na www.ctsport.cz. Let's go.